Někde píče s grillem, no. To je dobrý grill, Buldo. Ty jsi se naučil v Německu, to? Jo. Jo. To určitě, ty jo. To je paráda, Buldo. Rozsudí si to už hotové. Jo? Jo, prý ne. Tak to vyfotíme, ne? No, tak to vyfotí, jste hotové. Natáčím. Ale dej to blíž. Musíš to dát blíž, ale. Chci zkontrolovat stav, jako. Jako... Tačička ukápá. Víš? To ještě není. Ještě ne, že? Bohužel. Můžem to odeslat. Tak ty nevíš vůbec nic, ale jsou tam už. To snad ne. To by to neostří. Ta televíra. Ne, když to je zaplé. Tak to zapni. Asi nejlepší. Do obraze, jo. Aha. Ty pravý? Zde je státu? Ne. Če to? Všichni to moc. To nevadí, jo? Vadí? To je bílé tam. To je subotek. Proč se nežije? Pojď si svoje, prosím tě. To si věděl. Pojď si svoji klobásku,